Na velitelském můstku torpédoborce USS Remey stál v noci z 24. na 25. října 1944 komandér poručík Reed Puryear Pete Fiala. Remey byl součástí hlídkového oddílu torpédoborců spojeneckých sil pod velením kontradmirála Jesse B. Oldendorfa. Jehož úkolem byla přímá podpora jednotek vyloďujících se na Filipínách. Do zálivu Leyte se pokusil proniknout od jihu průlivem Surigao svaz viceadmirála Nishimury. Torpédoborec Remey vypálil první salvu bitvy, která se do dějin zapíše jako poslední střetnutí línií bitevních lodí. A Reed Fiala odvážně vedeným torpédovým útokem přispěl k japonské porážce, za což obdržel námořní kříž. Jak jeho jméno napovídá, komandér poručík Fiala byl českého původu.